Ahoj, vítejte u dnešního videa a u nový Blogerky a drogerky. Blogerka a drogerka je série, která chvilku na mém kanále chyběla, protože jsem to nestíhala, ale máme tady podzim a s ním spoustu kosmetických novinek. A my se dneska nacházíme u Tety v Praze, protože právě v Tetě jsme už hodně dlouho nebyli. Já jsem zvědavá, jaký kosmetický novinky si pro nás firmy pro tento podzim přichystaly. Velmi se na to těším. První věc, na kterou se spolu podíváme, tak je samozřejmě, to si nemůžu odpustit, nepřihřát si polívčičku, kolekce Petra Newt ve spolupráci s Gabrielou Salvete. A pro mě, co jsem koukala, tak to byla asi jakoby taková hlavní novinka v té Tetě, protože to tam mělo samostatnou barketu a vlastně jiný limitky se mi nezdálo, že by tam byly. Takže tahle ta řada, to už nebudu dlouze okecávat, obsahuje 3 rtěnky, 3 laky na nechty, 3 paletky a potom černou, hnědou fixu a maskaru. Můžete tyhle ty produkty mezi sebou kombinovat a nebo se držet té ucelené řady, protože podle mýho názoru to k sobě opravdu velmi hezky ladí. No ale samozřejmě mrkneme i na stálý sortiment Gabriela Salvete, když už jsem teda u stojanů. Takže máme tady tušky na oči, které já používám strašně ráda. Podle mě jsou super, já jsem je začínala používat někdy v 15, když jsem chodila na diskotéku. A tady vidíte už taky moje dvě nejoblíbenější řasenky, to je Lash Emotion a Diamant řasenka od Gabriely. No a koukala jsem, že taky mají nějaký nový Big Face paletky a dokonce novou diamantku, kterou vidíte vpravo. Ta je taková jakoby dokouřová, ta vlevo, ta fialová, tu mám a ta je opravdu super. Potom jsem ve stojanu viděla ještě tyhle ty klasické paletky, Smoky, Nude a potom, ale ta je teda fakt úplně nádherná, tahle ta Smoky Obsession, taková do růžova. Co má taky Gabčanový, tak jsou tyhle ty dvě řasy, Doll a Flirty. Ty teda jsem ještě neskoušela, ale říkala jsem si, že se na ně musím mrknout, protože vypadají fakt jako hodně dobře a hodně nositelně. Co mám taky ráda od Gabriele Salvete, tak jsou houbičky, takže bylo tam i dostatek houbiček. Ty stojí asi kolem 100, 130 korun, což je super. No a tady jsem vám chtěla ukázat ty původní odstíny těch matných rtěnek, které já mám hrozně ráda, ale vidíte, že jsou všechny jako dost výrazný. Na denní nošení asi jenom ta 105. Přesouváme se ke stojanu Essence. No a tady byla spousta nových laků na nechty. Já už některé odstíny z této řady mám a musím říct, že docela jsou v pohodě. Nezdá se mi, že by držely nějak úplně špatně, ale ani nedrží nějak úplně excelentně. To prostě takový průměr. Co tam měli na barketě veprostřed, a to si myslím teda, že není úplná novinka, nebo respektive vím, že není, tak to byl Hydra Hero, tenhle ten hydratační Tinted Moisturizer a ten mě teda vůbec nevyhovuje. Linky hnědý Deep Liner a to mě taky nevyhovuje úplně tím hrotem, ale zase jinak jsou super pigmentovaný. Řasenka Another Volume Just Better s kysanou hyaluronovou a pantenolem je řasenka, kterou já mám ráda. Přesouváme se ke stojanu Miss Sporty. No a tady teda jsem si koupila nějaký věci, ale vůbec jsem nečekala, že mě to zaujme. Jednak ta nude řada laků na nechty a potom tento make-up, který jsme testovali v minulém vlogu. A vážně teda musím říct, že super. To mě nesmírně překvapilo, že vypadá krásně, je hydratační, je takovej výživnej na pleti a i hezky drží. Jako myslím si, že si budu muset koupit ještě světlejší, jo, protože opravdu ten make-up přece jenom ještě jsem lehce opálená. No a vzala jsem si k tomu i tento kamufláž korektor a ty korektory zase byly takový opravdu až jako hodně bílý. Ten úplně nejsvětlejší byl vážně docela extrémně bílej, což je podle mě super, že i na nás takovýhle extrémní bledulé myslej. Takže já vám ukážu swatche a uvidíte, že fakt na té ruce, která ještě lehce je opálená, koukněte se na tu barvu. Jo. Takže v zimě i na porcelánové bledulky je podle mě paráda. Já jsem si vzala 0,40, taky jsem si tam vybrala pudr a ten jsem si vzala v odstínu porcelán. Je to pudr, který super matuje a vypadal moc hezky, podle mě je podobný jako Rimmel Stay Matte. Tahle ta řasenka, ta je prostě úplně vyhypovaná. Studio Lash 50% slevu tam měli na laky Dermacol, když si koupíte dva kusy. A já teda musím říct, že Dermacol má super laky. Taky tam měli vystavený tento nejnovější make-up s kolagenem. Já jsem ho ještě pořádně neotestovala. Dejte mi vědět, jestli by vás takový test zajímal. Tady už právě vidíme ty 5 Day Stay laky a musím říct, že jsou vážně dobrý. Krásně držej tyhle laky a mají úžasný nositelný odstíny. Takže pokud se vám líbí nebo je máte oskoušený a chcete koupit
do zásoby, tak určitě doporučuji. Já jsem si odnesla jeden tenhle One Step Gel, právě ho mám na nechtech a vypadá teda taky moc pěkně. Co já mám ráda od Dermacolu, tak jsou tyhle matte mania rtěnky, které mají vážně úžasný odstíny, mají spoustu takových jakoby světle růžových, tělově růžových, ale i třeba právě fialovou, červenou a jsou vážně božský, krásně pigmentovaný a dobře teda taky drží. Nová řasenka Infinity s hybridním kartáčkem na délku a oddělení řas. Tuhle tu řasenku jsme se spolu už testovali a já musím říct, že mě velmi příjemně překvapila. Kromě toho mám taky ráda řasenku Illusion Super Volume Mascaru. Ta je taky strašně fajn. No a potom úplná klasika Imperiálka Mascara. Ta je vážně skvělá. Ona má teda obrovský kartáček, takový ten maxi brush, ale to mě moc nevyhovuje, ale ta hmota, ta je prostě úplně geniální. Báze pod make-up, klasika, já v poslední době hodně používám tuhletu Rose Energy, ona je taková rozjasňující a je skvělá, ale jinak v základu vlastně jsou skoro všechny stejný, kromě tý Coco Splash. No a teďko se vrháme na Rimmel. Rimmel tady má vystavenou v Barketě řadu Lasting Finish 25 Hour. Já jsem měla právě pro TikTok spolupráci s touto řadou, s Rimmelem a je fantastická. Jako, já víte, že bych prostě nevzala nic, žádnou spolupráci, kdybych nebyla přesvědčená o tom, že ty produkty jsou úžasný, ale tohle je vážně báječný, jak ten make-up, tak ten multitasker korektor a právě i ten pudr. Ten pudr je úplně vlastně nejnovější, to je teďko podzimní novinka a musím říct, že je opravdu jako báječný. Ta pleťovka vypadá dokonale, mají spoustu odstínů, neutrální, chladný. No a tady mají ještě super gel, taky Lucky a ty já mám taky ráda. A co taky naprosto miluju od Rimmelu, tak jsou Wonder řasenky. Buď to Wonder Extensions, tam má takový ježičkovitý kartáček, anebo Wonderlux Volume. Obě dvě ty řasenky dělají neuvěřitelný objem. Krásně řasy zahustí, prodlouží, nazvednou. Asi ta Wonderlux Volume je o trošičku oblíbenější, ale já je i ráda kombinuji. Jedna z mých top 3 řasenek z drogérky, určitě tahle ta zlatá. No a Maxi Blush tvářenky, to je další věc, kterou mám strašně ráda, hlavně teda ten odstín nejsvětlejší, to je ten, co držím teďko v ruce a je to 006 Exposed, ten je nádherný. Je to taková jakoby světlonká, zaprášená mauve růžová a vypadá to na tvářích, zvláště pro bledulky, úplně fantasticky. Co rozhodně nesmím opomenout, tak je řada Kind and Free, která je taková hodně, jako samozřejmě jednak přírodní, teda co se týká jak tedy náplně, tak obalu, ale hydratační. Opravdu je velmi hydratační, krásně sjednotí pleť, prozáří. Myslím si, že pokud nepotřebujete nějaký extrémně velký krytí, tak je výborná na běžný denní nošení, na takový prostě sjednocení, hydrataci, fakt to vypadá dobře. Mají i pěkný odstíny, i ten korektor je velmi dobrý a dobrý je tedy i ten pudr. Musím říct, že na tuhletu řadu mám vlastně video někde na YouTube, můžu vám to nalinkovat dolů a že jsem byla velmi příjemně překvapená z toho, jak vypadá na pleti. Pojďme na Maybelline, 30% na Maybelline, to je teda super, protože Maybelline opět já zbožňu. Začínáme tekutými matnými rtěnkami. A tady teda tahleta řada Superstay Matte Ink, to je miláček. To jsou prostě snad vůbec moje nejoblíbenější rtěnky, tekutý matný z drogérie, spolu teda pochopitelně s tou Gabčou a s těma Matte Mania od Dermacolu. Fakt jsou všechny skvělý. Vinyl Ink Superstay, taky báječný rtěnky. Prej budou nový odstíny, to je taková zákulisní informace, ale já jsem byla překvapená, že jsou vážně lesklí a neuvěřitelně prostě držej, to jsem vůbec nečekala. Ty swatche nejsou úplně excelentní, protože ono to prostě už tak bylo ustátý a nebylo to tak promíchaný. Tohle je potřeba opravdu pořádně protřepat tuhle rtěnku, než ji nanesete, protože jinak to nemá takový pigment, jo, to bych chtěla upozornit. Samozřejmě řasenky od Maybelline, naprostá topka, za mě Sky High a Lash Sensational. Sky High, jak tahle ta Cosmic Black, ta vypadá na řasách úžasně, prodlouží, drží prostě, neopadává, udělá objem, natočí, to jsou řasenky, které jsou fenomenální, vemte si na ně dvoufázový odličovač, ale to i na tuhletu Lash Sensational, tady zase vidíte kartáček, opět to takový ježeček, ale krásný objem, nadzvedné řasy, prostě tyhle ty dvě řasenky jsou opět moje stálice. Je to takový moje kombo od Maybelline, který by se mohlo taky zařadit do
top trojky mých řasenek, stejně jako ty dvě od Rimmelu. Vážně jsou báječný. Co jsem vám taky chtěla ukázat, tak je tenhle ten Lifter Gloss, protože to je lesk Narty, který je možná úplně nejoblíbenější z celý drogérky pro mě. Protože on je hodně pigmentovaný, má nádherný barvy, úžasně voní, obsahuje kyselinu hyaluronovou a dlouho drží. Taky klasické rtěnky od Maybelline, naprostá topka, co já miluju, 240 Galactic Mauve a 300 Stripped Rose. Mám ráda ale právě i tyhle ty tenoučky, které jsou matné a jsou takový opravdu jako hodně pigmentovaný, takový sametový a mají krásný odstíny teďko na podzim. Takže pokud byste scháněli něco, co dlouho vydrží a nemáte rádi tekutý matný, tak určitě mrkněte na tyhle. Já vám ještě musím ukázat tuhle řasenku, The Falsies Lash Lift, a má jak voděodolnou verzi, tak klasickou. Tahle ta řasenka má kartáček ve tvaru přesýpacích hodin a je úplně fantastická. Mrkneme jenom v rychlosti na make-upy. Samozřejmě řada Fit Me Matte & Poreless je výborná. Oni teda píšou pro masnou až normální pokožku, ale jde i na suchou. Vážně tento make-up je skvělý i pro suchou pleť. Mají spoustu se odstínů a miluju ho, dlouho drží. Nový korektory Superstay Active Wear, výborný, stejně jako tyto make-upy, ty jsou velmi krycí ty make-upy a korektory taky lehoučký, dlouho držej, ale dobře kryjou. Tohle to jsou produkty, nebo respektive je to řada, která je naprosto fantastická od Maybelline, pokud potřebujete velký krytí, dlouhou výdrž a úplně jako takový photoshopový finish. Není to ale jediná řada od Maybelline, která se týká pleti, kterou miluju. Rozhodně taky musím upozornit na řadu Affiniton. Samozřejmě odstín Opal Rose, ten teda úplně zbožňu, ale je to make-up, který je takovej hodně hydratační, který opravdu krásně prozáří pleť, korektory, Instant Eraser. Ty jsou prostě báječný. Jsou to takový ty s tou houbičkou, která není úplně jako nejvíc hygienická, ale třeba i pro starší pleť to korektory vypadají naprosto, naprosto famózně. A opravdu nelezou do vrásek. Pojďme mrknout na Bourjois. Bourjois má taky stojan v tetě. A já mám teda velmi ráda tyto rtěnky, které mají výborný tvar právě na vykreslování rtů. Bourjois tedy samozřejmě je lehce jako dražší značka, než bývá v drogerce úplně zvykem. Ale tyhle ty rtěnky Rouge Velvet Lipstick, třeba tento odstín zrovna, vážně stojí za to. Jo, jsou takový opravdu studený, krásně pigmentovaný, no podívejte se na tu barvu na podzim, nádhera. Tyhle ty Rouge Velvet Ink mám taky velmi ráda, zase nádherný barvy, krásně pigmentovaný, dobře držej. Co teda taky miluju od Bourjois, tak jsou řasenky. Jednak tyhle ty Volume Glamour, a všechny tři jsou moc fajn a potom tyhle ty Volume Reveal, ty jsou taky výborný. To jsou opravdu řasenky, které udělají zase velký objem, prodloužejí stejně jako tyhle ty Twist Up Volume, který mají takový ten dvojitý kartáček. Tvářenky a rozjasňováč od Bourjois, to všichni známe. A jsou to takový ty zapečený, tedy tvrději, čili nenanesete tolik barvy, což ale mě osobně vyhovuje. Mám ráda řadu Healthy Mix, která obsahuje spoustu prospěšných látek pro pleť, spoustu vitaminů, dlouho drží, vypadá hezky. Na mě teda lehce jako žlutější odstíny, musím říct, ale jinak je to opravdu velmi dobrý make-up. Stejně jako Always Fabulous, a ten je pro mě možná ještě lepší, protože má o něco vyšší krytí a lepší odstíny. K těmto dvěma řadám náleží taky korektory. A právě jak ten Healthy Mix, tak tenhle ten Always Fabulous jsou báječný. Opravdu to jsou korektory, které zase nevysušujou, hezky kryjou, prozáří okolí pod očima. Co jsem vám taky v tetě chtěla ukázat, tak jsou laky Sally Hansen, protože tady mají velký stojan. Jednak tyhle Insta Dry, stačí jedna vrstva, mají krásný odstíny. Oni píšou, že hodně rychle schnou, v té první vrstvě docela jo, ale když se dáte druhou, tak mi připadá, že už to schne docela dlouho, ale faktem je, že teda ta první vrstva většinou kryje, takže jako pokud je to myšlený takhle, tak jako OK, ale já mám docela ráda tyhle ty Miracle Gel, hlavně ten Top Coat, zase mají úžasný odstíny,
Pro mě pochopitelně tyhle ty růžový nůtky, to jsou barvy, které já naprosto zbožňuju. Fakt ten nádherný tento lak, ale hlavně ten top coat, ten je teda úplně fantastický. Přesouváme se na další značku a to je Max Factor. Opět 30 na celou značku, což se teda u Max Factor rozhodně vyplatí. Já mám hodně ráda jejich hrtěnky a to nejenom teda tyhle ty matný, ale právě i ty klasický. Ta nůtka, no ta je úplně báječná, tu ode mě určitě znáte. Ty hrtěnky byly teda hodně vybraný. No a potom tyto make-upy. Jsou to Miracle Pure make-upy s kyselinou hyaluronovou, s vitaminem C, mají SPF 30, mají spoustu odstínů a budou prej další. Taky Facefinity All Day Flawless je make-up, který mi neskutečně vyhovuje. Krásně drží, vypadá dobře, mají spoustu odstínů, teplý i studený. Já si myslím, že co se týká make-upu, tak Max Factor je značka, na kterou se vážně vyplatí podívat a hodně se zlepšili i s tím výběrem těch barev a podtónů. Lasting Performance, to je klasika, zase je to takový hodně krycí make-up, ale vypadá dobře a mám od nich ráda i tento Facefinity All Day Flawless Corrector, který mají asi ve třech odstínech, stejně jako Miracle Second Skin, hydratační s probiotiky, prebiotiky, kokosovým mlékem, opět make-up, který je takový pro suší pleť a vypadá velmi dobře. Stejně tak zbožňuju Facefinity tvářenky, hlavně tuhle tu 05 Lovely Pink, ta je zase taková světloučká. Pojďme na L'Oréal Paris. A tady já naprosto zbožňuji klasické rtěnky, ale právě i tyhle ty nový Glow Paradise, hlavně tu 191, to je prostě nádherná nutka, je to takový jakoby rtěnko balzámek. A nebo 642, ta je taky krásná. Tohle to jsou opravdu rtěnky, které hodíte do kabelky jako balzámem přetřete rty, klidně bez zrcátka, kdykoliv během dne, takže úplná pohoda. No a co samozřejmě musím zmínit, 630 Béženu, to určitě znáte ode mě, ta rtěnka, kterou prostě nosím léta letoucí a vážně nádherná. Podívejte se na ten odstín, já ji vždycky vytahuju na podzim, protože ona má takovou opravdu béžovou barvu, lehoulince možná do tepla na mě, ale skvělou. True Match Nude a True Match Makeup, to jsou make-upy, tohle to je tady sérum make-up s 1% kyseliny hyaluronový, ale jsou to make-upy, který zase já naprosto zbožňuju. Tento je takovej lehčí, ale dá se vrstvit a potom pokud chci vyšší krytí, tak samozřejmě klasický True Match, který má spoustu odstínů, spoustu podtónů, vypadá na pleti fantasticky, podle mě pro všechny typy pleti. A opravdu je to jeden z mých úplně top nejoblíbenějších make-upů z drogérie. Stejně tak miluju tvářenky a pudry od L'Oréalu. Tahle ta Le Blush, to je Sandalwood Pink. A je to tvářenka, kterou taky už používám opravdu roky. Mám jí strašně ráda, tuhle tu 120. No a pochopitelně taky Infallible Modern Concealer. Nový korektory, ale i ta starší verze je dobrá. Ta novější je taková jako lehčí, bych řekla, což teda já osobně preferuju, ale zase spousta odstínů, fakt jako úplně mega moc odstínů, spousta podtónů, drží, kryje, prostě naprosto báječný korektor. Značka, kterou taky najdete v Tetě a nikde jinde ne, tak je Flormar. A Flormar teda má výborný produkty. Například Kiss Me More, tyhle ty rtěnky tekutý, drže jako blázen, zase nádherný odstíny. Fakt jako musím říct, že Flormar mám hodně oblíbený. Stejně tak jako tuhletu řasenku, Triple Action Mascara, zase s takovým tím kartáčkem, který má různý verze. Flormar má taky samozřejmě různý produkty na pleť, ale tam jsem toho neskoušela až tolik. Ale co miluju, tak je tento zapečený pudr. Ten je vážně fantastický. Potom tvářenky jsou skvělý. No a rozhodně taky laky na nehty. Hlavně tyhle ty full color, u kterých stačí jenom jedna vrstva, jsou opravdu pigmentovaný, nádherný odstíny, dobře držej. Já mám úplně nejradši tento zase nude a ten se jmenuje Rose Eye Hold a to je taky lak, který prostě já používám zase roky. No a přesouváme se na péči a já jsem si říkala, že se musíme spolu podívat na řadu Elí, což je vlastně privátka drogérie Teta a mají tady řadu Hyaluron Boost, která mě teda hodně zaujala. Vedle i Collagen Flexi, která je taky zajímavá, ale tuhletu Hyaluron tentokrát jsem si ji nekoupila, ale určitě pořídím a vyzkouším, protože to vypadalo moc hezky. Jak teda ty séra, tak oční krém, denní krém a noční krém. Mě taky hodně zaujalo, tak byla tahle ta kaviárová řada, která už je pro starší pleť, je omlazující, obsahuje extrakt z kaviáru a z černé orchideje.
A to mi přišlo fakt hodně zajímavý. Jak jsem říkala, určitě mrknu i na tu zpevňující kolagenovou řadu. No a potom tady máme 55+, Royal Age 99,90, což je teda opravdu za hubičku. A to je proti vrázkám tedy řada. No a potom regenerační krém z shea butter a vitamíny, to se mi taky hodně líbilo, a nourishing denní krém. Myslím si, že tyhle ty budou takový docela hutný, protože vypadaly na suchou pleť. Potom ještě řada s C-čkem tam byla, což je teda taky poměrně jako vyhypovaná, teďko vlastně surovina v kosmetice. Fakt musím říct, že se mi to docela líbilo, protože je to takový ucelený třeba i na odličování různý mlíka a tak dále, takže stojí určitě za to se na to mrknout. Mixa, další moje oblíbená drogerková značka, teďko 50-korunový bonus. Tohle sérum s hyaluronem úplně miluju, jmenuje se Hyalurogel. Obsahuje směs kyseliny hyaluronové a vitamínu B, 5% a potom Hyalurogel Rich. Celá tahle ta řada je ale skvělá. Ta sedmička je dobrá pro pleť, která je třeba mladistvá, a ta desítka pro suší a starší pleť. Ale pro mě tahle ta 25 Oil Based Rich Cream Extreme Nutrition, úplně výborný výživný krém, třeba právě teď na podzim, na zimu. Co taky zbožňuju, tento dvoufázový odličovák od Mixy na oči, protože opravdu mám velmi citlivý oči a tenhle krásně rychle dá dolů make-up a nepálí. Stejně tak teď používám tuhletu micelární vodu na odličování obličeje a taky musím říct, že je velmi, velmi dobrá, už jsem ji teď skoro vlastně dodělala. Žaju tady taky mají, to je značka, o který jsme se dlouho nebavili, přitom tenhle olivový olej, krém je výborný, že já se taky nedá sehnat úplně všude, takže určitě ocením, že teta tuhletu kosmetiku má, a taktéž řada kozí mléko. Jestli si pamatujete, možná tak před 7-8 lety jsem hodně používala a v začátcích blogování petrželkový oční krém. Naprostý fenomén, několikrát ho vyprodali na e-shopu, nikde nebyl k sehnání, opravdu skvělej. Vrháme se na L'Oréal. L'Oréal samozřejmě tady má svoje ikonická séra, jedna, která tohleto sérum oční s kyselnou hyaluronovou a kofeinem, a potom klasický pleťový 1,5% kyseliny hyaluronový. Tyto séra mám hodně ráda, stejně tak jako tohle retinolový 0,2% čistého retinolu, je to tedy sérum na noc. Pozor, když používáte retinol, určitě vysoký SPF. A teď mají nejnověji tento krém Revitalift Laser Pressed Cream, a ten je s retinolem a niacinamidem. Opět velmi účinný krém, teď je ideální doba na to zařadit do péče zase retinoly na podzim, na zimu. A ten je teda ale hodně silný, protože obsahuje celkově 2%, takže na to si dejte bacha, ale fakt jsou to skvělý výrobky a nekombinujte tyhle ty dva mezi sebou. Buď to sérum, anebo krém, jinak by to bylo už strašně moc. Co se mi líbilo, že v tetě mají Dermacol, Natural, tenhle ten mandlovej krém a Lady Cream, ty jsou opravdu skvělý. Dále jsem se koukla na Amete, což je vlastně řada tělová, privátka zase tety. Mají tady takovýhle zajímavý bomby do koupele. Takže jsem si říkala, že to je něco, co bych vlastně možná taky mohla vyzkoušet, protože to bylo za pár korun a možná, že to je taková alternativa Lash Bombs, no taková hodně levná, ale nevím, jako dejte mi vědět, jestli jste to zkoušeli, protože podle mě to vypadá fakt docela zajímavě. Dále jsem se koukla na sůl do koupele, to se mi taky docela líbilo, za 69 korun takováhle velká butila, no a proto jsem koukala i na pěny do koupele, 59 korun, relaxační levandule, nádherná vůně, Barnengen, na to se 100% musíme juknout, byly tam i nějaký slavičky. Shower cream je skvělej, Oil Intense Shower Cream používám velmi ráda a ten Berry Booster taky. Tak a teď už tady koukáme na tělová mléka. Opět mě zaujala řada Amete s 5% obsahem urei, což je tady velmi hydratační složka, takže to se mi líbilo. Potom ten firming a arganový olej a kokosový olej, měli tam toho opravdu hodně. Nebo právě almond oil a olive oil, což jsou tady hydratační formule, taky si myslím, že budou skvělý na suchou pleť. Dál mě tam bouchla do oka značka Lactovit a to jsem ještě nikdy neskoušela a docela ráda ji vyzkouším, takže to přemýšlím, že se taky pořídím. Zase budu ráda za vaše ohlasy a vaše zkušenosti. Opět tělová mixa 50 korun zpátky, když nakoupíte za 249. Miluju tělový mlíka od Mixy, jsou báječný.
Samozřejmě i od Neutrogeny, tahle ta Repair a hloubkově hydratační s olejem, to jsou taky moje stálice, takže to jsem vám chtěla ukázat. Přesouváme se na krémy na ruce a na nohy. Mě hodně zaujal tento 10% urea krém na nohy bambucké máslo Pantenol, takže ten jsem vzala a měla tam taky spoustu levných krémů na ruce. Já si ruce maju hodně často a pokaždý si teda ruce mažu, takže tento třeba s olivovým olejem tam měli, prostě spoustu variant a vypadalo to super, takže to jsem vzala vlastně obojí. Tak dále jsem ještě koukla na Eli na micelární vodu na odličování, protože to tam bylo nějak vedle v regále a já jsem si říkala, že to vypadá taky docela dobře. Měli tam několik zase variant, nějakou 3 v 1, hyaluron, nourishing a bylo to za pár korun, takže pokud teda by to mojí pleti sedlo, tak by to taky bylo něco, nad čím bych třeba uvažovala. No a úplně poslední věc, masky na obličej od Eli, tak je to něco, co jsem v minulosti zkoušela, nebylo to špatný a mají opět spoustu variant. Tak to by pro dnešní blogerku a drogerku bylo úplně všechno. Já doufám, že se vám tady v Tetě se mnou líbilo. Pokud byste se chtěli podívat na kterýkoliv produkt, který já jsem tady dneska ukazovala, tak samozřejmě můžete navštívit Tetu anebo se podívat na jejich e-shop. Já budu hrozně ráda za všechny vaše komentáře, ohlasy, lajky a samozřejmě taky odběry a zakliknutí zvonečku. A pochopitelně jako vždycky se na vás budu moc těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj!